Ruce vzhůru. Ty ruce, které jsou vzhůru, to jsou vaše ruce? Ano. Tak může dělat třeba tak stropy. Dobře, když se nedrží nic v té ruce, tak jak by dělal ten strop? No právě. Rukou. No energeticky jedině. Jste sportovec... Tělem i duší? Máte rád ten sport, který dělá? Ano, jistě, že ano. Tak já se chtěla popovídat. Já to nestáším. A teď jsem ještě navíc dostal medaily. České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.